Nekusej to. Nekusej to. Nekusej to. Jdete za mnou pracovně nebo soukromně, inspektore? Zajímalo mě, kdo pečuje o Sandru McKillow. Nekusej to. Myslela jsem, že vyšetřujete vraždu. A co si myslíte, že tady provozuju, pane Páne? Nekusej to. Snažím se jim být vstříc. Ty. To urval. A to jak? Jste pěkné, klítko, slušné. Ne. Nekusej to. Nekusej to. Han. No a? Jdete po čestném životě, že? Jak by se to asi zamlouvalo? Honey.